jsem Honza Noutný, Sergi Forest. Ahoj, já jsem Petr Frischmann z Dativery. A jsme tu zase po další době, natáčíme Kafemlejnek. Dneska to bude v prostorách Epiary. A pozvali jsme si Adama Škorpíka z Unipie Technology. Unipie je přídavek Raspberry Pi, pomocí kterého můžete řídit a dělat automatizaci domácí. A oni dělají hardware a je to docela zajímavé. Si budeme povídat o Unipie a to vlastně, proč jsme si ho sem pozvali, je, že bychom se chtěli věnovat dlouhodobému tématu, a to je, řekněme, domácí automatizace. To znamená, jak udělat si doma ředitelnou automatizaci nebo ředitelnou elektroinstalaci. Já jsem o tom napsal nějaký blogový článek, natočil jsem nějaký video a už je to pár let, co je to, jako co mám to doma, a já bych chtěl vlastně vidět aktuální stav. A proto jsme si pozvali Adama, protože oni dělají Unipie, což je vlastně jako z komponenty pro inteligentní elektroinstalaci pro Raspberry Pi. A to je asi celý. A tak Adame, řekni něco o sobě a tak. Jo, no to já bych to hned na začátku poupravil možná. Až do března to bylo postavené na Raspberry Pi, vlastně tady ty černé krabičky, co máme, tak už nejsou na Raspberry Pi, ale už jsme tam dali průmyslový procesor a udělali jsme si periférie a Raspberry Pi jsme z toho trošku jako vynechali. OK, tak to můžeme ukončit a jedeme domů. Ne, já jsem totiž chtěl tady jako vás jako zástupce open source, otevřených technologií a otevřeného softwaru, tak koukám, jestli to všechno mění. Ne, nemění, jo, to je jenom prostě, my jsme pro určitou klientelu jsme se museli posunout trošku víc do toho řešení. Budeme se bavit o modrých krabičkách, ne o černých. Jo, my jsme to jednoduše rozdělili, takže. Jo. Takže Raspberry Pi. Takhle možná začnu tím, jak jste přišli na to, že budete dělat hardware, protože jo, ty seš z firmy, která, nebo původně firmy, která poskytuje internet. Jo. Proč se začali dělat hardware a jak se stalo? Jako? No, bylo to úplně jednoduché. My jsme dostali s mým kamarádem Tomášem Horou, který je u nás teďka CTO, tak jsme dostali jednoduchý úkol, a to je odřídit datacentrum. Jo, nesmí to mít výpadky, musí to fungovat přesně, záložní systémy a tak, jako nic složitýho na začátek, takový úvod do tématu. A ten podúkol bylo, aby to bylo otevřený, že rozhodně nemůžeme koupit hardware, který není kompatibilní s jiným softwarem nebo softwarově kompatibilní. No, jak jsme začali to stavět na nějakým AVRku tenkrát a byl to průšvih, jo, protože to, prostě to AVRko nemělo výkon a během asi 2 měsíců nebo 3 měsíců, co jsme vyvíjeli, tak se objevilo první Raspberry, takže akce čistý stůl, všechno jsme vyhodili a začali jsme znova. Pak už to naštěstí šlo rychle, oni na to nebyli periférie, proto jsme si potřebovali udělat nějaký digitální vstupy, nějaký relátkový výstupy, analogový výstupy na takovou tu úvodní regulaci. Jo, k tomu jsme potřebovali ještě nějakou 485 nebo OneWire na měření teplot a vlastně tak jsme jako poslepovali věci z Číny, jsme nakoupili, něco jsme si nechali udělat úplně jako na míru a pak jsme jako zjistili, že vlastně se to dá dát všechno na jednu desku, tak k nám přišel ten další člověk, vlastně ten, který první hardwareář vlastně, protože my jsme hardwareáři nebyli ani jeden, a postupně časem vzniklo Unipie 0.1 až 0.9, bylo to jako dlouhý. Vlastně to už byla ta deska, na kterou jsme dali Raspberry Pi, a bylo to prostě, Raspberry Pi byly takový jakože takový mozek a to Unipie byly ruce, nohy, oči. Takže vlastně takhle. Takže první použití bylo pro vyloženě vaše soukromí v tom centru a tam jste řešili prostě teplotu a vytahovali si ty údaje do nějakého monitorovacího střediska. Jo, který samozřejmě to jsme si museli všechno napsat, ono to nebylo úplně jednoduchý. Chtěli jsme tím odřídit celý barák, takže jsme do toho nakonec udělali docházkový systém a čipový přístupový systém a zabezpečovací systém ve smyslu, jako když někdo přichází, tak mu přijde SMS-ka s kódem a hlídač ho ověřuje, a je to takový jako v těch datacentrech je to takový jako choulostivý, jo, trošku. A hlavně ta technologie to chlazení nemůže vypnout, jako nikdy, jo, jako chlazení vám vypne a ty servery, jo, to víte, kam to dojde. Jo, jako.
Já vždycky vím, že když jsem byl v Serovně, tak to bylo vždycky tak, že mě bylo v jednom místě hrozně vedro. Teď jsem dělal krok nebo půl metru vedle a tam bylo 16 stupňů. Takže já vždycky, když jsem strávil několik hodin v Serovně, tak jsem pak byl nemocný, protože prostě tyhle ty prudký změny, to bylo hrozné. To mě tam byla vždycky zima, jako, teda někde. Jako. To jsme teda v jakém roce? To je tak 2013 asi. 2013. Tak. A vy jste potom nějak seznali, že je to věc, která by se hodila ostatním datacentrům, nebo už? Ne, to ne. My jsme spíš měli tu desku pro to Raspberry a měli jsme najednou takový open-sourcový jako plošňák, který jsme si říkali, tak jako zkusíme nějakou crowdfundingovou kampaň, tak jsme zkusili Indiegogo tenkrát. Mm-hmm. A prostě, já nevím, 60 lidí si to koupilo. Jsme si říkali, no tak asi to není úplná blbost, jo? Tak to zkusíme jako prodat. Tak jsme to zkusili prodat a lidi to najednou začali kupovat a pak už to jelo až vlastně do dneška. Jo? A kolik jste už celkem prodali těch Unipy zařízení? Těch prvních Unipy 1 šlo tak kolem 6 tisíc zatím, jo? Takže takový jako... A pořád jdou a pořád je to jako veselý a ti lidi se na to zvykli a rádi to používají, jo? Tam ta jednoduchost prostě... A to jste vyráběli jako interně, jako laptop, nebo jste se to nechávali vyrábět v Číně a kdy jste to osazovali? A... Ne, bylo to tak, že jsme věděli, že jako vyrábět to nechceme, že to chceme vždycky outsourcovat, takže jsme napřed sehnali nějaký lokální výrobce, to bylo špatný, pak jsme sehnali nějaký větší výrobce, to taky nebylo nic moc, pak jsme sehnali jedno z největších českých výrobců, a to bylo dobrý, protože nám to dodali prostě na míru, my jsme řekli počet kusů a oni si objednali plošňáky, nechali udělat plošňáky, objednali si součástky, osadili a nám to přišlo, my jsme to jenom kompletně protestovali, aby jsme měli jistotu, dodali jsme k tomu příslušenství, zabalili a poslali jsme to po světě. Mhm. Zvažovali jste vůbec Čínu nebo ne? Ani ne, bavili jsme se tam s nějakou firmou, oni od nás chtěli koupit licenci, nebo nakupovat licence a vyrábět to tam a prodávat. Tak jsme jako chvilku nad tím uvažovali, že bychom to vlastně časem třeba otočili, že bychom si to nechali u nich rovnou jako vyrábět, když by to všechno fungovalo. Ale my jsme se ani nebáli toho, že nám to někdo skopíruje, tam nejsou žádný jako moudra velký, jo? Takže to jsme k tomu přistupovali vždycky, takže prostě když to někdo chce skopírovat, tak to stejně zvládne, úplně jak nic. Jo? Ale tu výrobu, my jsme to tak chtěli mít jako ve vlastních rukách, chtěli jsme to vyrábět tady a hlavně tady ti lidi jsou na to strašně šikovní. Jako to není potřeba vyrábět v Číně dneska takové věci. To je pak jenom otázka té ceny, no? To je to určitě, ale zároveň to je kvality. Jo? Ono krátkodobě vám to tam vyrobí stejně kvalitně a mnohem levněji, úplně jasně. No ale vám pak přijde třeba špatná série, nebo dvě špatné série a to, když to člověk spočítá pak do toho celku, tak už to zase není tak výhodný. A říkal jsi, že jako mnohem levněji, jaký je jakoby třeba procentuální rozdíly? To, my jsme jako tím, že jsme to tam nikdy nezačali vyrábět, tak jsme to vlastně neřešili, ale vidím to třeba na deskách plošních spojů, jako fyzicky na těch prostě na plošňácích, jenom jako na neosázených. Jo. Tak já když se nechám udělat plošňák tady, tak mě stojí stovku. Když se ho nechám udělat tam, tak mě stojí 20-30 korun. No, tak bych řekl, že to bude podobný. Rozdíl. No. Takže hardware vyrábíte, jakým způsobem děláte evoluční kroky, jak je to těžký proti softwaru, jak vyvíjet hardware, protože já, co jsem jako různě slyšel, tak to jako není taková sranda, když udělá člověk chybu, tak blbý, no. No, jako je to jakoby složitější. My jsme vlastně z toho Unipy 1 jsme se rozhodli, že teda víme, jak se to dělá špatně a rozhodli jsme se, že to uděláme jako pořádně, znova a dobře. Takže jsme to kompletně překopali, dali jsme tam už lokální ST mikroprocesory, které se starají vždycky o jednotlivé periférie, takže v těch velkých modelech jsou tři STMka plus je tam nahoře to Raspberry. Jo. K tomu jsme si samozřejmě už museli udělat vnitřní protokol, k tomu už jsme si prostě psali ten firmware a najednou jsme to roztáhli o to, aby to Raspberry už se nestaralo o každý ten vstup, každý ten výstup jako napřímo, ale aby byl už to jenom takový jako dohled a takový to hlavní řízení, jo? Ale tu rychlou akci, abych opravdu nestratil nikdy žádný impuls, aby všechno valilo, abych v těch milisekundách byl bezproblémový, tak už tam mám to malý STMko, který zase nedělá nic jiného. Jo. Prostě počítá vstupy, jo, třeba. Takže takovýhle evoluční krok jsme udělali vlastně k těm modrým krabičkám, k těm Unipy Neuron.
Jo. Takže to byla jednička, pak byly teda Neuron a teďkonc děláte ty černý krabičky. Teď je to černá krabička, je to Axon a to přišlo asi po roce a půl od toho Neuronu a úplně z jednoduchého důvodu. Ten Unipy Neuron najednou začal bavit jako firmy. Hodně, protože jsme to dávali do dobrýho šasi, ono je to kovový, takže pro hodně lidí prostě robustní hardware, ale Raspberry, prostě jo, člověk s tím musí umět pracovat, ono to je skvělá věc, ale třeba nemůžete zapisovat na tu SD kartu, že? Musíte si ji chránit, jo. Prostě SD karta při zápisu a vypnutí napájení má šanci, že se jako odejde jo, a to nemůžete nasadit jako do elektrárny nebo do datacentra, jako takové věci. Kolik stojí jakoby vyvinutí takový, jako jasně u té jedničky to bylo takový to, ta dvojka nebo ten Neuron, kolik to stojí takhle vyvinout jako takovou desku? My to úplně jako nepočítáme na koruny, my vlastně si to vždycky živíme z té předchozí generace, takže vlastně to nemám číslo, ale je to asi rok vývoje v pěti lidech. Jo, takže pět člověk letní, to není levný. Není. Hele, a když teda to Unipy, čím to řídí se v tom Raspberry? Jako to se řídí prostě, jako já vím, že určitě jde prostě Pythonu nebo Node.js udělat jako zapni, vypni spínáč, ale když mám nějakou složitější instalaci, jak to tam řeší se? Nebo řešíte? Jo. Třeba používáte, jaký jsou na to tooly známý nebo? Těch cest je strašná hromada, jo. Já nevím, jestli se vůbec chcem bavit o té komerční sféře, protože my musíme řešit i tu komerční. No tak něco to hlavní můžeme. V rychlosti je něco, co je CodeAssist, softwarové řešení s nad 180 milionů instalací po světě. Jo, německý software fakt jako vychytaný, používají to všichni. Jo, to prostě, to je standard. To se jako program jako PLCčko nebo jo. To je opravdu podle té IEC normy přes funkční bloky nebo strukturovaným textem. Úplně prostě, když se řekne PLC programování, tak ten CodeAssist je takový ten. Nebo mně to vždycky přišlo, že to je takový ten středobod, ta nejznámější firma v tomhle. Mm-hmm. Jo. My k tomu máme skvělý software jako alternativní, který už dodáváme třeba do toho hardwareu jako v ceně, a to je software Mervis. To tady dělá pražská firma Energocentrum. Mm-hmm. A oni udělali výbornou věc, že pochopili, že ty data musí být jako v cloudu, nebo že se s nima pak parádně pracuje, tak si vytvořili prostě idečko, ve kterém se to programuje, HM editor, ve kterém si rychle nakreslíte, jenom funkčníma blokama si nakreslíte oba. HM je co? Human Machine Interface. Jo, tohle. takže si jednoduše nakreslíte weba a pak k tomu je jako takový ten cloudový dohledový systém, teďka nové mobilní aplikace, jo, prostě x věcí, které jsou jako fakt vhodné. Například proxy server. Schováte tu krabičku někam do vnitřní sítě a přes proxy to dá vzdáleně programovat, jo? Ovládat a i vlastně číst, jo? Nebo monitorovat. Mm-hmm. Takže ten Mervis, my ho dáváme do toho hardwareu úplně všeobecně, protože je fajn, ale je to, jako, je to profi řešení. Jo? Není to na to domácí žvíkání úplně. Mm-hmm. Jako. Proto to je ta komerční sféra a pak je ta open source, která je teda krásná, která nás baví, proto my pořád je to majoritní prodej je pořád open source u nás. Jo. My jsme vytvořili takový open sourceový driver, který mu říkáme Evo, prostě tak ani nevím proč, jenom tak ze srandy. A je to o tom, že se snažíme najít co nejvíc způsobů, jak ti lidi k tomu můžou přistoupit. Jo. Úplně vlastně takový jako máme takový apičko pro x způsobů, teďka budeme mít nově třeba SysFS jako přístup přes soubory k tomu. Jo, že konkurenční systém Linuxový SysFS. Jo, přesně tak, jo. Jo, že z Beše to půjde. Jo, přesně tak, jo. To jsou. Může být dobrý, no, do kronu a. Jo, od téhle nejspodnější úrovně až po nějaký prostě webový request, nějaký websockety nebo prostě nějaký ty JSONy, tady tyhle věci. Všechny ty úrovně my se snažíme prostě tvořit, dávat na GitHub a prostě a dělejte si s tím, co chcete a my vám s tím pomůžeme to nasadit, ale nebudeme vám to programovat. Jo. Oni, to říkám schválně, protože oni za náma ti lidi chodí a oni to chtějí i naprogramovat rovnou. A to prostě, to je, no to už je. Jsme hardwareáři, nejsme programátoři, nejsme softwareáři, jo. My k tomu uděláme přístup a děkujeme, jo, tady máte.
Tady máte dokumentaci. Něco složitějšího než jenom jako takovýhle nějaký tooly. Já se jako směřuju k tej, potom té domácí automatizaci, co jako, jestli máte nějaký zákazník. Ale to se dostane k tomu, nějaký tooly další. Já vím, že třeba v Plzni je Rex Controls. Jo, Rex Controls je spíš z té strany té komerce. Jo. To není open source, ale to je vlastně zase řešení, my jsme k tomu plně kompatibilní. Je to zas nějaký IDE, nějaký runtime, rychle běžící. Ten jejich systém je super, že je jako rychlej. Oni opravdu na tom hodně dělají, aby prostě ta odezva tam byla krátká a je z těch komerčních systémů teď, co tak jako sleduje, mně přijde, že je nejrychlejší. Hmm. Jo. Zas na druhou stranu třeba mobilní aplikace nebo cloud nebo databáze, takové věci tam prostě nejsou nebo zatím nejsou. A to nevím, jestli bude nebo nebude, ale to se uvidí. Ale to je pořád ta komerční, ta open sourceová třeba, co je jako známý způsob, nebo známý soft, nebo takový to, tak je Node-RED, jo. Takový jako hodně oblíbený, jo. My jsme prostě udělali jenom jednoduše Nody k těm našem hardwareům, takže vlastně se všema těma ostatníma systémama přes ten Node-RED, který prostě je... Mně přijde takový jako jednoduchý a oblíbený, už podle toho, jak se na to ptají ti zákazníci, tak to je třeba jedna z těch cest z té jako druhé strany. Jako máte zpětnou vazbu, na co všechno to používají ti vaši zákazníci? No. Jsou tam nějaký zajímavý aplikace? Ne? Jsou tam jako skvělý aplikace, ale jako tak. Úplně, jako můj úplně největší favorit je mobilní autonomní kurník. To mě přijde... To potřebuji doma, jo? Taky kurník a musím tam furt každý ráno jít, otevřít a večer se zavřít. Jo, tak tohle nějací Kanaďani šli ještě o krok dál, že to je potřeba mít k tomu mobilní aplikaci samozřejmě a tak, ale to je prostě velká krabice na kolečkách, která jede po polu, vždycky po tom polu popojede, jo, a vlastně, a to je celý, jo, jako, jen prostě to je samo, jezdí, nabíjí se to, jo. Takže tam jsou ty slepice v tom kurtu, jako to je nějaká klec. A ona vždycky, když to vyzobají, tak se to posune a zase dál. Jo. Jsme to vyřešili, že máme jako 30-metrovej kurník, ale výběh pro něj. Jako. Jo, tak právě tady to mě přišlo úplně jako superový, jo. Tak to je taková jako velká divočina, ale samozřejmě z těch jako komerční projekt si myslím, že to nikdy nebude nic jako super. Jo. K nám se to asi úplně nedostane, bych tak jako typoval. Taky si myslím. Uvidíme, jo. Jinak hodně teďka v Japonsku na tom jedou řízení skleníků a vůbec jako zemědělství, buď rajčátka, anebo čajovníky. To jsou tam takové jako dvě místa, kde je to hodně baví. Mm-hmm. Ve Spojených státech je zase baví jiný typ rajčátek, jo, jako pěstovat, tak to je teďka taky hodně populární a hodně oblíbený. A máme několik firm, které staví celý solution na to, aby stavěli ty autonomní pěstírny, tak to se nám jako líbí, protože je to taky fajn. Jsem byl teď na Web Summitu a tam byl jeden startup, který vyráběl jako vlastně samoobslužný nebo automatický, že vzali kontejner a v něm prostě vyrobili jako všechno, aby tam člověk jako, jo, že to prostě postaví to na zahradě a prostě v podstatě z toho jako padají jako už hotový prostě zelenina, jako, že jako jasně nechci tam utrhnout, ale ono to prostě zasadí, zalejvá, všechno to dělá za tebe, jako. Ale když jsem jako viděl ty částky, kolik to stojí, tak jsem si říkal, tyjo, to je tak strašně drahý, jako. A říkal si, to jako nevím, jestli to možná na Mars by se to vyplatilo, jako. No, tak tohle, tím, že my to můžeme ještě píchnout pořád do země na té zahrádce, tak je to drahý, jo. Ale třeba v tom Japonsku, jak tam toho místa není tolik, tak tam už potřebuje. Ve sklenicích, v těch halách bývalých a tak, a tam se to chytá, tam to fakt, jako funguje. A to byly nějaký Číňani, no. A jako tomu já věřím, jo, to prostě, to je vidět už jenom těma odběrama je to vidět. Jo. Pak, co je ještě oblíbený, tak escape game se na tom hodně staví. Jo, aby se zvykl, jo. Jo, potřebujete, víte, tlačítka, světla, jo, takový ty jako hlavolami, tak to několik stovek jednotek šlo tady po Evropě jenom na Escape Game. Je tady velká evropská firma, která to fakt staví po těch jednotlivých státech. To já vždycky vidím podle toho, že píšou ti Švédi, ať to jednou pošlem do Holandska, pak Belgie, Německo a takhle. To okupujou postupně to území, jako, to je takový taky hodně oblíbený. To je dobrý, ty. Na kolik ta krabička vyjde? No, začíná to někde třeba na 5 000 korun a končí třeba na 15. A já myslím, že to je levnější, ne? Já myslím, že ten Neuro, ten byl levnější, ne? Když mám Raspberry Pi, já myslím, že jsem koukl,
To bylo i levnější jste měli, jako řešení? No je to 4,5 bez daně. Jo? To stojí, takže... Tak to možná. Já právě mám doma jakoby komerční řešení na to a vím, že mi vycházelo tak, že jedno jako relátko mi vycházelo asi na 500. Jako. Jo, jo, jo. A vím, že u vás to vyšlo trošku levnějš, ale jako u těch větších, no. Což mi vždycky jako přijde hrozně jako drahý ty relátka, jako, že proti vypínačům a podobně věci, to je vždycky hrozně drahý. No. No je to tak, jo. My jsme ani nikdy jako nejlevnější nechtěli být, protože no, podle mě to je vždycky cesta do pekla, přesně tak. Jo. Dobrý, a teď mě zajímalo, jako máte někoho třeba, kdo to má jako doma pro ovládání světel doma, co má jako inteligentní elektroinstalaci, máš to doma, jo? Mám, no. No, je... U nás to teda mají asi všichni teďka. No tak dobře, ale to je jasný, že když to děláš, že to musíš mít, že jo, jako, no, že to bys to viděl, jako. A jakým způsobem to řídíš a jak se to programovali takovýhle? Jako... Jo, u nás je to jednoduché, že máme ten Mervis, ten software, ve kterém si prostě vlastně asi namapuju, že tyhle vypínače se chovají na tyhle světelné okruhy a můžu tomu říct, jak to dělá nějaký scény, jak to dělá nějaký kombinace a fakt to programuju přes ty funkční bloky. Hmm. Nebo já moc ne, mně to moc jako nejde, takže spíš kolegové, ale pak to je, v té domácnosti je to vždycky strašně, strašně důležité, jestli to má být na komfort, anebo to má být na úsporu. Jo. Já si myslím, že to světlo je jako pěkná věc, ale vždycky je potřeba se dělat na vytápění a na chlazení. To si myslím, že v té domácnosti je první místo, jestli má mít chytrou domácnost, tak to musí regulovat to topení a chlazení. Jo. Já mám právě doma pasivní dům jako, a máme jako vzduchotechnickou jednotku, a vlastně nám to vůbec to jako neřídí, protože ta vzduchotechnická jednotka má všechno jako v sobě a ona vlastně jako reguluje teplotu. Jo. A to mě právě hrozně překvapilo, jakoby, že všechny tyhle ty zařízení se vlastně dneska propojují jak tyjo, v době jako seriových portů na počítačích, jo. Že žádný jako chytřejší protokoly, každý to má skoro jinak. Myslím, že se v tom jako něco v dohledné době bude měnit? Vznikají nějaký standardy na propojování takovýchto krabiček? Vzniká toho pořád strašně moc a je toho strašně moc. A to je docela velký problém, protože on si vždycky někdo něco vymyslí, řekne, tak tohle bude to nejlepší a uzavře to, jo. Mm. A hotovo, jo. A teďka můžete vstoupit teda do té aliance, zaplatit ty poplatky a být tam a umět teda komunikovat s těma ostatníma v té alianci. Ale je to jako problematický. Oproti tomu existuje Modbus, který je tady prostě od roku, já nevím, 75. Je to úplně jednoduchý, prostě mám nějakou mapu registru. Ať je to na 485 nebo na TCP, to je docela jedno. Ale úplně jednoduchý, nejstarší protokol. A s tím umí dneska každý zařízení. Každý zdroje tepla, zdroje chladu, jo, tepelný čerpadla, jo, boilery, to prostě... Mělo by to umět jako každý zařízení, v tom průmyslu úplně každý. A to je třeba dneska ta cesta, kterou my nejvíc doporučujeme, kterou říkáme jako tohle, protože je to otevřený. No. Ale jinak ta otevřenost prostě je to jako bída, no, že? A teda říkala si jako topení, chlazení, tak mě to tam dělá ta krabička. Jediné, co děláme vlastně jako zatahování žaluzí, protože všechno ostatní vlastně jako je to. A mě právě překvapila jako to, že to vlastně vůbec není chytrý a že se to vlastně u každého musí, jakoby v podstatě, když to řeknu, musí přijít developer, který každou instalaci doma naprogramuje znova, jo. A to je prostě, víš, jak jsou developři drahý, jako. A je to přijde prostě úplně cestný, jako jo. Proč? Je to jako chápu to, že ty PLCčka mají být u nějaký jako průmyslové instalace, protože prostě to je něco specifického a to. Ale u těch domů mě prostě překvapuje, že nejsou jako nějaký jakoby nástroje nebo standardy na nějaký jako nižší úrovni, protože ty elektrikáři to prostě nejsou schopni dát, jako, aby to elektrikář udělal, takže fakt developer musí jít, to je úplně... Je to tak, no. To... Ale hlavně si to, že děláš to na nějakou dobu na 10-20 let a za 20 let, co, že jo? No, to bude už dávno překonaný. To jo, jenže to doma potřebuješ brzo, jako jo. Třeba teď se jako blíží takový to, ty asistentky, jako je Siri nebo Echo, Google Home. Jo, to jsou vlastně jakoby věci a většina jich dneska nepodporuje. Jako už se něco jako řeší, ale vždycky je to strašně složitý. Jo. Nebo když přišlo ty mobilní apky, že jako chceš mít trošku jiný jakoby to nastavení.
A mi to přijde hrozně jako na začátku, takže mě by ještě zajímalo možná jako jiná věc, a to je nějaký jako zajímavý použití, kde to fakt je k něčemu, protože u mě doma zatahování žaluzí, jinak to nedělá nic v podstatě zajímavého. Jako. A to zatahování žaluzí jsem si mohl nastavit jako časovacím spínačem. A jediný, co jsem dělal, že jsem ušetřil za dva termostaty, kterýma to spínám, jako, protože tam mám prostě jenom čidlo. Jako. Máš nějaký použití zajímavý? Třeba na to máme pivovar. No. To je super. To se vlastně vím, no, že máte to pivovar. Vlastně, jako to můžete ochutnat ten výsledek toho našeho hardwareu, jako to mně přijde jako úžasné použití. To pro nás developery, který vždycky je všechno jenom virtuální, tak... No, ale není to, o tom pivovaru to je jednoduchý, to jako, ale spíš vůbec ta kombinace těch systémů, ten pivovar stojí v hotelu, v tom hotelu jsou samozřejmě pokoje, teď tam musíte topit, teď se tam dá topit plynem, dá se tam topit dřevem, dá se tam topit tepelným čerpadlem a dá se tam topit tím pivovarem, jo. A teď, a do toho máte velkou akumulační nádrž, zkombinovat těchto pět zdrojů tepla, tak tam to má ten smysl. Tam najednou ušetříte za zimu polovinu třeba. Tam to má smysl, jo? Přesně takhle o té práci. A to vůbec ještě nemluvím o tom, že ještě nepřišla ta doba toho, že třeba jak je tam ta velká nádrž na vodu, tak ji někomu prodáte jako baterku a on nakoupí levně elektřinu a vlastně vám nahřeje tu baterku, natopí. Jo? To ještě tenhle systém třeba tam ještě není, ale to bude super a to bude zase další třeba třetina ušetřená. Jo? A to se nezdá, ale jestli pak protopíte opravdu jako třetinu, jo? Tak to má ten smysl, jo? To je to. No, jako tohle z toho mě jako přijde, je to jedna z oblastí, kde to může být zajímavý. Jo? Přesně tohle z toho jako management energie, kdy vlastně má třeba soláry, dneska existují technologie, jmenuje se to grid free, že si to dáš na střechu solár za od 10 do 20 do 5 tisíc a ono to vlastně funguje tak, že se nemusíš nikomu nic hlásit, ono to prostě dáš na střechu a ono ti to dobí, jako nebo spotřebováváš svoji spotřebu vlastně ze soláru a máš jenom zabráněný přetoky do sítě a tam dokonce ta návratnost takový může být třeba jakoby 8 let, jo? Že to jakoby není nic jako hroznýho a já třeba právě o tom uvažuju, protože mi to umožní snížit si jako tarif, že já mám dneska 20 hodinové a můžu mít 8 hodinové a to najednou už se mi jako vrátí asi za 4 roky, takže no, o tom uvažuju a že vlastně, takže ty soláry to je jako jeden zdroj, že jo, kdy elektřina je levná přes den. Současně třeba člověk může mít baterku, může mít tu akumulační nádrž, co mám já, může mít, já třeba přitopit v zimě baráku o půl stupně. Takovýhle jakoby věcí je spoustu, co vlastně člověk může udělat. A ve chvíli, kdy... A ta elektřina dneska teda je fixní celý den, jo. Ale už to jako podle mě nejsme daleko k tomu, že se změna elektřiny prostě bude měnit podle toho, jak je snadný vyrábět. Prostě když fouká vítr nebo svítí sluníčko, je elektřina levná. Když není, tak je drahá, jo. A že možná i ty změny můžou být prostě jako by za minutu, to může být jinak. A v tu chvíli, kdy ta domácnost na to dokáže automaticky reagovat, tak jo, třeba typická lednička může taky nachladit o stupeň míň, protože každý den v podobnou dobu přijde to období, kdy je elektřina drahá a tím pádem ona pak nemusí dělat. Jo. A to si myslím, že na tohle se dá potom zareagovat a bude to i řešením pro ten problém, jako, že jo, co s elektřinou teď, když je, jako, když ji máme moc, jo, že na burze i záporná cena jako elektřiny. To je jako jediný, co si říkám, že má jako určitou budoucnost, jinak fakt mi to zatím moc nevychází. No. Jo, ale v tomhle je ta chytrá domácnost. To není o tom, že vám se ráno vaří kafe, jo. To je prostě pěkná pohádka, vždycky na to se dobře slyší, ale je to jako blbost. Jo. Tak já jsem třeba chytrou domácnost čekal, že mi ten dům jakoby dokáže, že ono jsou různé ty, jak se říkali, strategie a já vlastně přepínám dům několikrát ročně do různých režimů, takže v zimě normálně topím. Pak přijde období, kdy už v podstatě netopím, ale mám vytáhlý žaluzie, aby mi tam pražilo dovnitř sluníčko. Pak přijde období, kdy už začnu zatahovat ze západu žaluzie, protože jak to slunce jde dolů, tak mi tam začne pražit, začne být vedro. Pak je období, kdy se zapne noční předchlazení, že v noci vychlazuju ten dům a už vlastně zatahuju všechny žaluzie jako do té vertikální polohy, aby mi tam vůbec sluníčko nesvítilo. Jo? A tohle jsou věci, které jako mě přijde úplně uchylný, že to musím ručně přepínat. To by prostě mělo vědět samo, jako podle zkušeností z loňska, podle nějakých křivek, který to prostě zná. A to nedělá, jako ale je tam jako spoustu těch věcí, které by tomu jako mohlo takhle tímhle způsobem dělat, jo. Nebo naopak ve chvíli, kdy já nevím, zapomenu něco někde rozsvíceno a odejdu z domu, zhasnout. Prostě těch věcí je spoustu, ale problém je, že když jako by na něco takového přijde, že bys chtěl,
tak musíš si objednat toho developera, který ti přijde domů a nadevelopí ti to, jo? Takže vlastně ušetření něčeho, co by ti ušetřilo tisícovku měsíčně, tomu developerovi dáš 20, protože on tam stráví den, jako nebo dva dny, nebo něco takového. A takže jsi to vlastně propálil na 20 let dopředu, jako jo. A to v tu chvíli to nedává smysl. Jo, no, k tomu právě máme ty funkční bloky. Jo, to je vlastně něco, co je předprogramovaný. A je to, když tak vezmu třeba klasická ekviterní regulace, jo, tak to je prostě věc, buď tam mám ten regulátor, nebo tam dám ten jeden funkční blok, nacvakám do toho věci na ten vstup, nacvakám do toho věci na ten výstup, musím tomu dát teda ten jeden parametr podle toho návodu a je hotovo. A už vím, že celou zimu topím nejefektivněji, jak můžu. Jo. Mm-hmm. Nebo není to nejefektivněji, protože já nevidím do budoucna. Tak pokračuju dál, vezmu meteo stanici nebo předpověď počasí, teda přesně řečeno, a přidám to do toho, takže já ještě vidím, co bude za 12 hodin. Takže to máte jako funkční blok, který dokáže tyhle ty věci dohromady zkombinovat? Spíš si to člověk musí vždycky napsat. Jo? No, protože mně přesně přijde, jako přesně, mám... My dáváme prostě nástroj. Jo, ne, mně přesně přijde, že všechny ty domácnosti jsou úplně stejný. Jo? Prostě mám takhle krabič, jako mám světlo, mám žaluzie, mám topení, mám v celém baráku topení a takovéhle věci. A mně prostě přijde, že by měl někdo přijít, takhle to nakonfigurovat, jako říct, tohle to je světlo v tomhle té místnosti a vlastně... Zbytek by byl jako prostě v iPhoneu, kde bych si prostě dělal nastavení a řekl bych prostě, hele, mě vadí, že to prostě odpoledne zatahuje žaluzie a zakážu mu to, jo? A vlastně oni, když vydají novou verzi toho softwaru, tak oni vlastně ví všechny ty metadata a dokáže jako na to se naučit a prostě začne jakoby vylepšit to své chování, jako. Ale dneska se fakt řeší prostě jako zapínám vstup A, protože na vstupu B a v C je jednička. Takhle se to dělá, jako. Jo, je to tak. Jo, ale to tady sedí špatný člověk, to se ptejte softwarářů. Ne, tak je to no, asi... My jsme vývoj a výroba hardware a to je celý, co děláme. Jo, proto my nemáme software. Jo, tak protože... to budeme se pak nějak doporučit nějakého softwaráře, protože my přesně děláme to, aby se zkomunikoval ten kotel s tím tepelným čerpadlem a s tou rekuperací. Protože oni si to většinou jako pouzavírají, teď tak, my si teda jako nakoukneme do toho protokolu, třeba něco si někde trošku jako dočteme a pospojíme to. Jo, ale pak říct tomu, že když mě jede kotel, tak už mě nemusí je tepelný čerpadlo nebo něco, tak to už jako musí někdo říct. Jo. Mm-hmm. Ale měl by to říct na začátku a pak by to mělo fungovat. Jo. Takže třeba ty režimy v průběhu toho roku, tak to je samozřejmě, to je špatný programování, to je špatně nastavený ten systém. Jo? On přece musí umět reagovat na to, když už má moc teplo, tak přece nebudu dál topit, ale musím reagovat a první reakce jsou žaluzie, druhá reakce zapnutí rekuperace, třetí reakce zapnutí klimy a čtvrtá reakce je vyhnat je na dovolenou a prostě. To je dobrý, že bych dům řekl, hele, běž na dovolenou, teď bude moc teplo. No? Tak, přemýšlím ještě. Ty jsi teda říkal, že děláte jako ty průmyslové krabičky. Co tam používáte? Jako, ty jsi říkal, že tam průmyslový procesor. Čím se to liší od Raspberry Pi? Tam je... Je tam Allwinner H5, ten jsme použili. Tak krabička vlastně každá už má teďka gigabitový Ethernet. My jsme využili tokovový šasy a udělali jsme z něj chladič toho procesoru. Takže jsme samozřejmě rozšířili teplotní rozsah tomu. Má mnohem víc těch periférií, 485, 232, tady zrovna ta, co leží, tak má třeba druhý Ethernet. Jo. A to má v sobě i ten procesor teda? Jako, jo, to je vlastně krabička. No, nemusí mít jako u Raspberry Pi, kde vlastně se skládaly dvě věci dohromady. Přesně tak, tohle je vlastně, to je to PLCčko, který je dvojeternetový, má 485, RS232, na OneWire, vstupy, výstupy. A v takovéhle jako malé krabičce. A to je přesně to, co si těm lidem líbí, protože my řekneme jako, vy si tam nahrajte, co chcete, jo, my vám dodáme ten hardware, aby vám to fungovalo a oni jsou spokojení. A co teda ještě strašně rádi děláme a co je strašně baví, tak díky tomu, že ta krabička je laserovaná, ona je to vlastně obarvený a pak je to do toho vylaserovaný. A ta technologie je jako úplně super, je teda asi nejdražší, jako, jak se to dá dělat. Ale je úplně skvělá a my těm zákazníkům už ve 20 kusové sérii to dáváme v jejich designu. Tak to je dobrý. Takže přijdou softwaráři,
Jo, a jsou skvělí softwaráři, ale jsou špatní hardwaráři, to je prostě všeobecný. Tak typicky, no. Jak my jsme prostě špatní softwaráři, jak my jsou špatní hardwaráři. No tak my jim dáme hardware v jejich designu a oni mají celý solution najednou. To je dobře. Hele, ještě, no. Jaký na tím děláte testy, co se týče, já nevím, právě třeba, jak jsi říkal, teplný rozsahy a tak, to... Elektromagnetickou kompatibilitu samozřejmě, zkoušíme ty elektrostatické výboje do toho, jo, opravdu v té teplotě, my řekneme, že to vydrží do nějaké teploty, ono to vydrží o 15 víc, jo, vždycky, aby jsme vlastně měli tu jistotu, a, ale jako fakt to testujeme. A tohle si děláte vy, ne, ta firma, která to pak vyrábí? Tak my jsme ten výrobce, oni nám jenom dodají tu subdodávku toho osázeného plošňáku, ale to schéma, ty odolnosti, ty oddělovače, jo, ty šváby, prostě my se podíváme do datasheetu, jo, on to má vydržet, no tak super, tak to tam jako osadíme, vyzkoušíme, ono to vypadá v pohodě a pak zjistíme ve výrobě, že to není úplně v pohodě a pak nám zbyde jako třeba od dneška 6000 jako čipů, který prostě můžeme použít. No. Vy jste potřebovali, máme výborný levný čipy. Jasně. A testujete každý kus, nebo je to nějaká... Testujeme každou funkci každého kusu. Na každém plošňáku je QR kód a my máme takové speciální testovací přípravky a vlastně každý ten třeba digitální vstup, tak se měří, kdy zabírá, kdy končí a zapisuje se to rovnou do databáze. Takže u každé vlastnosti, u analogových vstupů máme 5 možností, co to umí, jenom si jako to přepnete z napětí do proudu, do odporu a zase měříme celý rozsahy. Po případě třeba u těch analogových vstupů, aby jsme je měli ještě přesnější, tak on se proměří a ta křivka nikdy není lineární, protože to prostě nejde. No, tak borci u nás seděli tak dlouho, až vymysleli kalibrační software, který to prostě vyřešil. A ta křivka vlastně si dopočítá a zlinearizuje se jako softwarově. Takže pak vy to vezmete a říkáte si, to fakt dobře měří a přitom je to jako softwarově upravený. Aha. A to musíme dělat my, protože ta první kalibrace musí proběhnout u nás. Jo. A to třeba, když jsme tam měli nějakou drobnou chybku, jak jsme pak třeba museli jako kus hardwareu aj stahovat ze světa. Jo, protože, jo. Jo, jak dlouho vám trvá teda, než provedete jako kompletní testy nad jednou touhle krabičkou? No, takový jako 4 minuty asi teďka. To je dopravička. No. A to je jako, to je super výsledek, jo. Ono to trvalo třeba půl hodiny. Jo. To je 4 minuty, jsou dobrý. Hele, a v tomhle tom je ještě jako Linux, nebo tam je, jo? To, jak softwarově, systémově je to na chlup stejný. Jako ten Raspberry, jo. To je prostě, jo, tam, to je právě super, že spousta lidí, co má teďka toho Neurona, a trápí je to Raspberry, tak mi řekneme, tak to vytrhněte, cvakněte tam tu novou a jedete dál. Mm-hmm. Samozřejmě jsou tam nějaké omezení, jako všude, ale... Tak jo, já nevím, myslím, že, já myslím, že čas to, nám běhl. Bylo to zajímavý, mě to zajímalo, nevím, jak posluchače, pro mě to bylo zajímavý. Takže díky, že jsi přišel a nevím, jestli hledáte lidi, nebo vy jste z Brna, vím, tak lidi hledáte. Tak jestli si chceš na závěr udělat nějaký promo. No, tak jako... Tak lidi, pojďte k nám, jako my, pro šikovný lidi je vždycky práce. Jo. To říká teda můj otec, jo. Jo, on vždycky říká, jako, když je ten člověk dobrý, tak ho normálně vezmeme a pak mu něco vymyslíme. Jo. Ono je to dost často, že si to i ten člověk vymyslí sám. Jako, že? Co bylo pro mě překvapení, jsme se bavili ještě offline před vlastním natáčením, že jsi říkal, že relativně jakoby, vy o lidi takovou nouzi nemáte, že se vám jakoby, hlásí relativně dost lidí, což nás teda oba dva s Petrem překvapilo, že v dnešní době, kdy je chronický nedostatek lidí, tak u vás ta nouza není. Či myslíš, že to je zajímavý, jako... Tím otevřeným hardwarem, jakože, že je to otevřený, že ty lidi se s tím naučí jakoby mimo tu firmu a pak si říkají, kurník, tohle bych chtěl dělat. Ono je to podle mě kombinace víc věcí, my se snažíme si to hlavně užívat vždycky a snažíme se to ukazovat, že si to užíváme, jo, a to třeba jako pro hodně lidí, když jako vidí, že jsme prostě v pohodě a že nás to baví a že se jako, že je to prostě super a daří se nám, to musím zaklepat, jako. Na dřevo, tak jako to je hodně jako podle mě důležitá věc a zároveň je to moderní. Jako prostě internet věci, všichni o tom mluví a nikdo to ještě neviděl. Jo, já jsem to viděl. Já jsem to taky viděl. Ale byla to blbost. Tak jo, takže díky a na se ještě někdo. Tak jo, ahoj.